Bohužel, jako vůdy vás nedokážu ohromit tím, kolik za sebou mám herních projektů, protože je to v podstatě můj takový první velký herní projekt. Že by vás zajímalo mé nějaké jako participace na projekci pro čistě pojišťovnu, spořitelnu, Vodafone, T-Mobile a podobně, protože přicházím primárně z G2E světa, což se promítá některé věci do toho návrhu, jak funguje to Československo 3889. Omlouvám se, jestli jste přišli na Cyrila Broma nebo Vítka Šicara. Oni se nakonec rozhodli, že nedorazí a přednášku hodili celou na mě, takže musel bych tady 20 minut, 15 20 minut hovořil jenom o technických aspektech, jako vše programátor, tak na mě hodili úplně všechno, takže budu vám muset říct něco o grafice, o tom, jak víme, jaké to má specifika. A děkuju, že nejste vedle na Armě 3, kterou už jsem na to koukal, jak jsem si říkal, jejda, možná tady jako ani nikdo nebude sedět, protože proti Armě 3 tady z historií se asi buduje docela těžko. Takže Československo 3889. Co to je? Potřebujete, aby vedle té zábavnosti to tomu člověku něco dalo z té historie. Tady na tom projektu spolupracuje spousta lidí, hodně různorodého zaměření. Máme tam třeba historiky z Ústavu soudobých dějin, máme tam didaktiky a sociologie z filozofické fakulty, za matematicko-fyzikální fakultu jsou tam programátoři, které reprezentuju já a Cyril a podobnou jsou pak další programátory, které jsme nehali. A pak je tam docela velké množství nezávislých výtvarníků. Ta hra zpracovává různé období a snažíme se, aby každé to období mělo nějakou svoji grafickou podobu, takže na každé to období se vybírá nějaká jiná skupina, která to udává svůj jako tvář. Obtiskává se do toho, jak vypadá ten daný modul. A pak je tam samozřejmě nějaká skupina skriptérů a testerů, kteří to celé dávají nějak dohromady, testují a připravují na finální release.
Pracujeme na tom jak na těch univerzitách, tak na Akademii věd a financování jsme ministerstvem kultury České republiky. Byli jsme vybráni jako jeden, tuším, z 12 projektů programu aplikovaného výzkumu, vývoje a národní a kulturní identity. Mám to takovou zkratku NAKI a my tomu projektu u nás neříkáme CS3889, ale říkáme tomu zkráceně NAKI, takže kdyby mi to tady umítlo, když řeknu NAKI, tak myslím tu naši hru. Dále spolupracujeme s občanským sdružením Postbellum Generation Europe, zejména s Postbellum zaštiťuje historické příběhy, nebo je to občanské sdružení, které se věnuje schraňování nějaké národní identity v tom, že chodí za reálnými pamětníky určitých situací a sepisuje jejich příběhy a my z těch příběhů čerpáme potom a zpracováváme je do hry. A Generation Europe zastřešuje komunikaci se středními školami, kde už oni za sebou mají jeden úspěšný projekt Evropa 2045, který se používá na středních školách pro výuku o tom, jak zhruba funguje Evropská unie. Je to taková flashovka, tahová strategie, hodně o diplomacii. Já vám tady něco řeknu o tom modulu M2, konkrétně jak vypadá, něco o tom příběhu, ukážu vám nějaké reálné ukázky z té hry, rozdíl tady od Budyho, který nám toho moc dokázal. Ukážu nějaké didaktické prvky, které jsme tam zakomponovali, které mi se osobně líbí. Bohužel, kdyby tady byl Vítek, tak vám se o tom řekl něco víc za fundovaní. Nesnažím se, abyste si řekli, že jste toho moc neslyšeli, že by bylo lepší na to hrnout. A řeknu něco o tom, jak vzniká, jak vypadá vlastně reprodukce a produkce jednotlivých modulů, jak vzniká grafika, jak jsou tam nároky na to. A dost budu potom mluvit o architektuře a nějakých vývojářských perličkách ohledně storybuildru a story engineu. My v storybuildru my dokážeme jakoby naklikat, jak mají scény jít za sebou a story engine nám to potom pouští a snažíme se být multiplatformní a jestli to si jde. Nějaké detaily potom z té technické stránky. Takže modul M2, Heinrich Jahra. Když jsem mluvil o tom, že to je didaktická hra, tak člověk se jako představí, že to bude takový jako nějaký opět, jo, historie. Se vám vybaví, jak jste dostali na škole a učili se hromadu nějakých suchých fakt, spousta datumů a podobně. My se snažíme tady tím vlastním projektem toto bořit. Je to vlastně ta hra je vytvořena na nějakou výzvu, nějaký záměr, který mají na ministerstvu školství, že na různých středních školách, které nejsou humanitně zaměřené, se může přiohýbat výuka dějepisů v dnešní době, akorát proto nejsou materiály. Jenom ti dějepisáři se jako sice můžou nebo mají už tu možnost sestavit si to, co budou vyučovat, ale prakticky nemají nějaké pokyny nebo guideliny, jako jak by to mohli dělat jinak, než podle těch učebnic, které měli, které jsou na těch faktografických dat. Tady my se snažíme tu historii ukazovat ne jako soubor faktů, ale jako spíš nějaké médium, které vás má vzbuzovat otázky, které jsou platné nejenom pro tehdejší dobu, ale můžou být platné i dneska. A snažíme se o jakousi multiperspektivitu, s tím slovem, tady vidíte různé postavy a každá ta postava je buď inspirována jedním nebo více do životními reálními příběhy, které se opravdu staly v té době a mají na tu dobu nějaký vlastní názor, vlastní zkušenosti, staly se jim různé věci a hráč postupně tu hru prochází a setkává se s těmi jednotlivými názory a tím se má jakoby to zvědět nejenom něco faktograficky o té době, ale i o nějakém náladě ve společnosti, pocitu z té doby, co ti lidi tak jako běžně třeba řešili. Když se to vezme z té herní stránky, tak hráč v tom modulu je takový detektiv, přímo v té M2 je to vnuk nebo vnučka, to nám to jedno nerozlišujeme, to jelínkových, a ocitá se v situaci, kdy babička nějak jako balí odchází z bytu a děda je těžce nemocný v nemocnici a ta babička mu říká, nebo
na začátku se dovídá, že ten děda něčeho jako strašně lituje za války a ona neví čeho, protože ten děda o tom moc nemluvil, protože to bylo jako těžké období a ten hráč jako dostane za úkol nějak odhalit, jak vypadala ta historie toho dědečka, s kým se za války různě potkal a co vlastně, na co se to vlastně teďka stěžuje v té nemocnici. Ludmila Jelínková odkáže jako první takové podezření, no ten dědeček, ten dědeček byl zatknutý gestapem a odvedený do lágru a ta babička řekne, jako takový podezřelý je soused Josef Málek, který byl teda novinář a kolaborant. Jedna z postav, které dokážu říct něco víc, protože je mi strašně sympatický tady jde vidět takové to škatulkování, že jo, byl novinář za druhé světové války z Heidrichiády a psal pro režim, je to prostě kolaborant a zlej člověk, ale já osobně vlastně nevím, jaký na něho mám mít názor, protože tyhle lidi vlastně byli exponovaní, jo, normálně jako pracovali předtím, než přišli na cestě a teď najednou se změnil režim a oni vlastně dostali jako na volbu, jestli zůstat v té práci a teda spolupracovat s tím režimem, nebo jako jo, být drsní, co odjedu a půjdu proti tomu režimu a ohrozit sebe, ohrozit své rodinu, svoje známé a tak dále, to jsou jako věci těžké volby a v podstatě takový dojem to ten Málek docela jako působí, sice pořád v podstatě říká, že je pěkná svině, ale těžko říct. Josef Málek každopádně řekne, že babička má co mluvit, protože prý měla nějaké techtle-mechtle s nějakým Němcem, takže odkáže zpátky na babičku, která to popře a během toho popírání ukáže, si vzpomene, že Jindřich Jelínek, který manžel dědeček si psal není, který tomu hráči ukáže, ten si ten hráč může jako prolistovat, je tam spousta nějakých zajímavých informací, poměrně dost čtení, ne každý to zvládne, ale není to, jak to chce, můžete číst, nemusíte. A v tom deníku se každopádně na první stránkách dovíte, že existovala nějaká skupina vedená Matyášem Krycarem, který byl odbojář tělem a duší, kterého ten dědeček velice obdivoval, ale nebyl taková natura jako on, že by přímo šel do toho odboje, tak jenom jakoby pomáhal roznášet nějaké protinacistické letáky a poskytl svoje doklady jeho kamarádovi Egonu Marešovi, který byl Žid a nenastoupil do transportu smrti a potřeboval nějaké doklady, aby se mohl pohybovat po protektorátu. No a tady se právě dozvěděl v historii to, proč toho Jindřicha zatkli, protože Egon Mareš ve chvíli, kdy dojde k atentátu na Heidricha, tak se prozradí, budou ho nějak hodit, honit gestapo, na něho přijde, zjistí, že má jeho doklady, tak zabásnou mi toho Jindřicha, a to ten hráč ještě netuší a to gestapo vlastně řekne tomu, když zatkne toho dědečka, že ten Egon Mareš je po smrti, že ho prostě zastřelili a on si to klade strašně za vinu. Tady tyhle věci se dovídá hráč z různých dobových materiálů, které tam máme nastříhané různé noviny, videomateriály, nahrávky a podobně. A začne jakoby podezírat, že to je ten důvod, co ten čeho ten dědeček tak lituje a tak pátrá dál, přijde za babičku a ta si vzpomene, že v tom deníku se píše o někom třetím, že by to mohl být Jakub Hájem, což byl jeho kamarád potom taky z lágru. A Jakub Hájem odkáže hráče na zdravotnici Marii Červenákovou, která znala jak Egona Mareše, tak toho dědečka Jindřicha Jelínka, protože ho barva potkala v repatriačních táborech sovětských a teda adresu hráči na toho Egona Mareše a všechno to končí trošku jako pošta pro sebe, protože Egon Mareš souhlasí, že přijde do České republiky a celá ta skupina se u dědečka nemocnici znovu setkává a tím končí jakoby happy end. Tak, to, co jsem vám tady teďka popsal, je jeden možný průchod tou hrou. To znamená, že takhle jako skáčete po těch postavách. Tenhle ten průchod není jediný možný, my to vlastně, nebo není, ale nejsem designer, ale ti herní designéři to tvoří jako dost nelineární příběh. To znamená, že ten hráč podle toho, jak chodí po těch postavách a vede ty rozhovory, tak se dostává do různých větví toho příběhu. Ta hra je poměrně drsná. Jedna z fází třeba toho herního designu je, že se vytváří nějaká struktura
těch dialogů, kde se ukazuje, jak ten hráč tady nějaký začátek, jaké má možnosti volby a kam se může dostat. A tady na tom zrovna je ten rozhovor s Málkem, s tím kolaborantem, a když mu jako na začátku necitlivě něco řeknete, tak si můžete uzavřít úplně tady tuhle pravou větve. Kdyby si všiml, že tady jenom z pravé větve vedou všichni do levé a je tady toho docela dost, co ten hráč jakoby může přijít. Takže to je jeden z prvků, že mi ty rozhovory tam nedáváme jako jenom vycpávku, jak to v těch hrách většinou bývá, že to nemá zase tak nějaký velký efekt, tam kolem odklikáváte, abyste se nakonec všechno dověděli, tak tady na těmi odpověďmi ten hráč musí opravdu přemýšlet. Máme tam právě sociologi, kteří čtou ty rozhovory a snaží se dbát na to, aby ty rozhovory byly takové plynulé a uvěřitelné, aby opravdu dávali smysl, že takhle nějak by se ten rozhovor odvíjel. Takže se na tím dá uvažovat. Jedno takový příklad může být po první setkání s tím Josefem Málkem. Když si přišlete, tak máte na výběr třeba mu říct, že za války udal mého dědečka na gestapo, a pak kvůli vám seděl 3 roky v koncentráku. Je to pravda? A když se takhle jako zeptáte, že nějakého neznámého člověka, tak vám asi jako přiskne dveřma, nicméně když to hrála moje manželka, tak to samozřejmě udělala jen proto, aby viděla, co se stane, že jo? Tak když to jako uděláme... Děkuju, jsem mě udělal, dejte mě pokoj! Tak ten malý vám prostě přiskne jako dveřma a už se za ním nedostanete, jo? Prostě už to jako skončilo. Tak tohle to byla taková jako triviální past. Mně se daleko víc líbí vtipná pasáž u Matyáše Krejcera, což vypadá, že to je taková jako pedantská scéna, kdy ten Matyáš Krejcar se vám vyptává na nějaké fakta, jestli znáte z té historie. Proto vypadá, jako když vás zkouší, že jo, a člověk hraje edukativní hru, tak to je přece ono, jako musí mu odpovídat správně. Bohužel ten Mareš, ten Matyáš Krejcar na začátku vás upozorní, že jako nemá úplně moc času. A furt se tak jako dívá na hodinky a myslím, že můžete dostat jako do toho hrabšu, že budete odpovídat dobře a vám potom řeknu tu informaci, co potřebujete vědět. Ale to je jako ta chyba, protože on vám po čase řekne, no ježíš, to už ubělo hodiny, já už musím běžet, nezlobte se a jako odejde. A vy se nedovíte vlastně, co bylo jako s tím vaším dědečkem Jindřichem Jeníkem. Pane Bohy, to přece byla vlastně dneska povinnost. V roce 38 jsme chtěli bránit republiku, bohužel páni politici nám to nedovolili. Takže i hned po okupaci jsme šli do odboje. No, bohužel celá řada lidí to zaplatila životem. Já jsem měl štěstí, na mě nepřišli, takže nakonec jsem bojoval se zbraní v ruce až pražské povstání. Víte, kde začalo pražské povstání? A to je typické, víte to? Tak samozřejmě to víme. A kde to bylo? Já jsem to taky nevěděl, tak ty už to víte, to bylo na Vinohradech rozhlasu. Je to jako dobrý, když člověk přece jenom jako něco mu to dá, když tady bude klikat správně odpovědi, tak dostane nějaké bonusové materiály. Právě se na mnoha místech demonstrovalo už předtím, ale skutečné povstání začalo tady na Vinohradech u rozhlasu. To bylo 5. května, tehdy nikdo z nás netušil, že to bude trvat ještě několik dní, než bude Praha svobodná. Oblehali jsme pak německou posádku ve škole na Lokovicově náměstí. Bylo to asi 500 zkušených Wehrmachtáků, kteří to do nás odebrali kulometama. Když kapitulovali, tak jsme šli bránit Žižkovské nákladové nádraží, tam to bylo nejhorší. Víte přece v těch zvěstech, která se odehrávala na Pražačce. No, zakončí to zase další otázka, že jo, a tohle to prostě vidí. Já už teda nevím, tam to je docela těžký typ, myslím, že chvilku musíte podlézat a potom jako vlastně řeknete, že jste se chtěl zeptat jako na něco jiného, že vlastně vás zajímá ne tyhle ty jako faktografické věci, které sice jsou zajímavé, ale že vás zajímá příběh toho Jindřicha. Jindřicha Línek, no, toho jsem samozřejmě znal. Poznal jsem ho v 38. za mobilizace. Hlásil se dobrovolně, protože neměl za sebe ještě ani vojnu, ani to neměl pořádně skvěle, byl to takový mladý splašený štěně, ale byl hrozně nadšený. Staří mazáci ty se mu smáli a říkali, no až bude nejhůř, tak Jindříšek zahodí flintu, vezme klarinet a zaduje do něj tak mocně, že nepřítel uteče. No a můžete se s ním bavit, dál. Takže takové jako odbočky tam na toho hráče čekají.
To, co jste ještě tady viděli na začátku, když jsem spustil vlastně tu hru, tak to bylo takové neumělé učitelské rozhraní, kde je ta hra spuštěna učitelského modu. Kdy ten učitel si má možnost jako vybrat nebo volnou scénu, která v tom modulu M2 existuje. Tady k těmhle scénám, ne myslím ke všem, ale 80% existují materiály, kterým říkají ZOJE, základní organizační jednotky. V jednom ZOJI je jako popsáno didakticky, co ten učitel, profesor má probírat s těmi žáky, studenty ve třídě, jak má vést třeba diskuzi k těm jednotlivým postavám. A ve třídách se třeba diskutuje o tom, jak se má odpovídat, jaké ty varianty toho rozhovoru vybírat, jak vlastně odpovídat těm postavám. Tak, zpátky k prezentaci. Tak to bylo ta ukázka, jak vypadá zhruba ta hra. A podívám se teďka něco, jak se to tvoří, jak vypadá ta struktura. Máme v podstatě něco také jako ten waterfall, ale v nějaké preprodukční fázi se setkává Vítek s lidmi z Pozbela, zejména s Mikulášem Kroupou, který sám zpovídal spoustu lidí tady u nás v České kotlině a má spoustu nosí v hlavě, sype z rukávu spoustu zajímavých příběhů od první republiky až po 89. rok a moderní dějiny. Na základě tady těchto třech příběhů se pak vytváří nějaký fiktivní příběh. Mění se tam ty jména, některé ty postavy se spletají a vzniká nějaká dokumentace, přesně jak říkal Woody, design dokument postupně, který dá nějaký nádech toho, jak bude vypadat ten daný modul. Následně se to musí nějakým způsobem formalizovat, to znamená, se musí určit, které ty postavy tam opravdu budou, jaký úkoly budou mít. A tady dojde typicky takovému tření děti herní designéři, protože ví, že jako zdroje jsou omezené, nemáme peníze na to, abychom točili rozhovory s 20 postavama, tak potřebují těch postav mít co nejméně. Když se ta historie moc plantá dohromady, tak historici říkají, že je to jako blbý, protože učit děti na jako fiktivních příbězích historii, to prostě se jako nedá, tak to jako zuřivě připomínkujou. No a sociologové jim tak jako přizvukujou, že nemůžeme ty lidi vnímat schematicky, ten herní design typicky chce, aby ty postavy byly nějaké jako silné, že chtějí tam mít třeba toho odboráře, ale chtěl by, aby to byl jako odborář, který se hlal všude možná na těch frontách ze druhé světové války, a tak se to tak jako přebývá mezi těmi jednotlivými lidmi, až vznikne nějaká formální struktura, jak to bude vypadat, odkud kam ten hráč bude chodit. Na základě tady téhle struktury pak dojde k tvorbě už těch jednotlivých materiálů. Já ten waterfall tady mám v vozovkách, protože když jsem k tomu přišel jako šéf-programátor, tak ono v podstatě nebyly pořádně ani vybrány ty skutečné příběhy a nebylo ani jasné, jak budou vypadat dialogy, moc tam bude videa, animace, co se bude používat, a zároveň tady s tímhle už běžel jako nějaký vývoj toho Game Engine a Story Engine, což byla docela jako legrace, na které se nějak povedlo. Ale teď už to je hotové, když už teda máte tu strukturu, tak můžete pod našem Story Builderu naklikat jednoduchou textovou verzi. Vlastně nejdřív pro každý modul tak vytvoříme, vezmeme pár jako obrázků a vytvoříme ty dialogy pouze textové, že tam nejsou žádné animace, žádné webové materiály, jsou tam nějaké placeholdery, ale už jde třeba vidět, jestli ten dialog nějakým způsobem funguje. A už tady tuhle tu testovací verzi vezmeme a zaneseme ji do škol a tam si to zahraje, třeba zahrají tři třídy a dají tomu nějaký feedback a řeknou, jako, jestli to funguje nebo to nefunguje, co bychom měli změnit a co by jako tam viděli radši místo Málka. Mám typicky řeknou, že kolaborant je málo, že by tam chtěli jako nějakého nacistu, aby tam byl, aby se k tomu vyjadřoval a podobně. Ale prostě tyhle ty feedbacky, jako, co jde, zapracováváme zpátky do té struktury. Ještě jde, protože už na tom pracují i grafici, animátoři, filmaři, dělá se k tomu hudba a programátoři k tomu vytváří minihry,
ke kterým se za chvíli dostanu, je tam nějaká jako gamifikace toho technikové simulace, toho edukativního materiálu a tweakujeme nějakým způsobem ten editor, aby dokázal pojmout nějaké nové feature toho modulu. K té grafice vzniká, těch týmů se tam podílí několik, tam jako zvlášť grafiky, zvlášť animátory, zvlášť filmaře a zvlášť hudebníky. A je tam takový jako, klade to tam nároveň na věrnost té historické době. To znamená, snažíme se ty příběhy, které se někde staly, a víme, že se někde staly, tak přímo jít a fotit ty reálie toho místa. Například tady před Brahou Vršovicí Egon Mareš před gestapáky, a když se vezme talent ta fotka, tak ten grafik pak musí vzít na základě s historikem se sejít a vymazat tam věci, co tam nemají být. Například, když si tady přijdete tady toho SK, jo, tak to tam nemá co dělat. Takže to jako vyretušuje a udělá takovou jako podobu starý Vršovic, jak to tak asi mohlo vypadat. Ten historik mu řekne jako, jo, ta budova tam opravdu jako stála v té době a to, co tady vidíte, že jsou to třeba jako opravdu reálné kandelábry, které byly v tom roce 45, to tam jako můžeme nechat. Takže ten grafik dostane potom tu podobu, která se vybere jako jeden snímek do té animace, kterou vytváří, a to podle toho překreslí a přidá tam nějaké dobové reály, které zase ten historik řekne, jo, a byla tam prostě cosi Vršovice, přepis Německo-český. A tady ten background se pak vezme a zasazují se do toho jednotlivé postavy nebo události, které se tam odehrávají v tom příběhu, například pochod Hitlerjugend před Vršovicemi. A to je třeba jeden obrázek z celého toho komiksu a takhle se vlastně tohle kolečko s těma historikama se musí opakovat pro většinu z nich. Například se typicky, když se vyfotíme nějaký pracovní stůl tam máme, tak se to muselo vidět, co za předměty na ten pracovní stůl můžeme dát, které tam ještě můžou být a které tam být nemůžou, aby se tam vyvzalo něco, co není v té době jako věrné. Pak se máme jako silnou inspiraci, když jsme začali dělat před dvěma lety, tak někdy tak nějak vyšel Alois Nebel, což tady jako trošku ta grafika připomíná. Typicky fotíme nějaké lidi a ty grafice jako podle výrazu těch lidí je překreslují. Tady máme třeba Ludmilu Janíkovou za mladá, tady máme jako předlohu. Takže takhle zpracovávají. Pak se chodí taky do archivu, sbírají se různé reálie, které se, jak jste to tam viděli v těch videích, se tam dávají prostřihy, někdy do toho historici říkají, co by tam mělo být, někdy se to tam dává tak napůl chaoticky. Tak. A poslední částí tady je tvorba miniher. My se snažíme tam do toho dostat jakoby ty herní prvky, máme jako nějaké ambice, nebo jsme to dokonce slíbili v tom grantu, že se to má vydat jako nějaká hra, která opravdu půjde koupit, tak bychom jako úplně nechtěli být jako jeden typický akademický projekt, který to naplní tak jako tou nejnižší mírou, co jako může něco vydat a po nás přijde potopa, tak se snažíme tam, už designéři se snaží do toho zatáhnout nějaké herní miniery, které se dají oklikat, například tady máme Mušku a Pavouka, to by vám tady mohl ukázat a zároveň se snaží tu minihru. Vlastně ta Ludmila vypráví o tom, jak zavásli jejího manžela, se snažila o něm zjistit, co se jako stalo a potykala si právě s tím Němcem Sýtorou, který po ní zjišťoval informace a on ve skutečnosti nechtěl pomoct, ale chtěl jí zatáhnout k sobě, protože na ní měl závod už před válkou. A ta hra je potom jako naozena na to, že ta Ludmila je v restauraci, povídá se s tím Wenzlem.
bude se to snažit utéct, musím říct, že to je to na srdce. A ještě tam bude, že tady se optá na to, že se mu nepodařilo něco zjistit, že nikdo nic neřekne a on jí odpovídá úplně nesmyslně, že tady mají výbornou paštěku z usí větel. A už to zavání průserem. Natočené videa, animace a už se jako tvoří ta fasáda té finální verze a typicky je to jako crunch, protože to tak vypadá, že grafici a animátory mají zpoždění, to znamená, že se to zvučí na poslední chvíli, filmaři typicky mají zpoždění, takže zbývá jako dva dny na to, to tam jako nějak naflákat a ještě otestovat, jestli jako všechno funguje, jestli jsme někde s tím videem nepřešvihli paměť. Teďka poslední fáze, co nás čeká, vlastně jsme se s Envojkou dostali, kde máme finální verzi a teďka zhrnu nás bude čekat gamifikace, něco z toho už jste viděli, co v tom Duška Pavouka. Budeme tam přidávat nějaké achievementy, že to bude říkat, že se člověk dověděl něco, nějaké heslo atlantický vále, že se mu otevřela nová postava Josefa Málka, že má něco od něho zjistit. Zároveň jsou tam nějaké hry, kdy ten třeba Josef Málek ze strachu před 200 předměty vyhazuje předměty, stavuje se předmětů a hráč musí říkat, jako které předměty byly závadné a které ne. A jako otázka, jak vlastně tady tyhle ty herní mechanismy, které se tam jakoby násilně vkládají, nějak spojit se celou tou jako výukovou simulací s tím edukativním záměrem, který tam je, protože aby to nebylo jako samo pro sebe, když se to jako jde trošku pohodlně pro člověka, jako tam máchat s moukou, když to vlastně nemá žádný edukativní efekt. A když jako člověk tam hledá jakoby nějak tu hru, tak je to takové jako samo pro sebe. A tady máme jako myšlenku, že to spojíme, že to navíkneme na to, že ty dialogy jsou vlastně pro toho hráče příliš tvrdé, jak jste viděli, že některé ty větve se vám můžou úplně uzavřít. Tak když se dostanete do nějaké takové větve a nedovíte se nějaké důležité informace
ale dobře jste hráli nějaké minihry, tak jste nazbírali nějaké body, že tím nevíme, jak to budeme říkat, ne? To jsem tady dal jméno jako karma body a ta hra se vás jako zeptá, že tady s Josefem Málkem jste ten dialog jakoby nevedli úplně, jo, tak jak byste měli, nezjistili jste všechny informace, co jste zjistit měli. Jestli nechcete použít jako ten bod té karmy a zkusit ten rozhovor projít ještě jednou nějak jinak. Tím doufám, že se to jako nějak spojí a celé to udělá smysl dohromady. Tím to nemáme otestované. Teďka bych se podíval už na tu technickou část, na Story Builder a Story Engine. Vlastně máme tu strukturu, grafiku a minihry. Tak je otázka, jak to teďka celé se skládat dohromady. My jsme si naprogramovali náš vlastní systém, kterému říkáme Story Builder, který je všitý jako na míru přesně těm datům. To znamená, že tam můžete vytvářet dialogy. Já tady mohu zkusit i teoreticky. Mám ho ukázat. A vy v tom editoru vlastně můžete vytvořit, nebo struktura těch dat v tom editoru se velice blíží té struktuře, jak ji píšou designéři, takže podobně skriptéři to převádějí tak jako jedna k dvou, řekněme, že ty jednotlivé scény, které se tady píší, se rozpadnou občas jako na více těch scén a mají tam jako nějaký, něco čemu říkáme screen editor, kde si můžou ty asety jednotlivé, grafiku, animace a videa poskládat dohromady a zároveň je tam nějaký jednoduchý skriptovací jazyk, který dokáže řídit právě průchody těma scénama a říkat, jako za jakých podmínek ten hráč má přijít do které scény. Takže máme jakoby kompletně hru řízenou daty, takže můžeme mít jako nějaký obecný engine, který ty data dokáže interpretovat a zobrazovat. A ti skriptéři a testeři se vlastně pohybují tady těma dvěma nástroji a vždycky něco udělají, někdo testuje a programátoři jsou to vlastně nemutovali, aby vytvářeli tyhle nástroje. Má to poměrně velkou výhodu v tom, že dokážeme těmi daty potom krmit jakoby engine pro jednotlivé platformy, k čemu se teďka dostanu v kapitole do konce k tomu vývoji z pohledu toho programátora, jak to vypadá jako pod kapotou. Tady ještě něco k nástrojím, jak právě bude vidět ten bod, kde jsem přišel z J2EE. Máme vlastně kompletně webové řešení, kdy máme frontend Adobe Flashy, a backend máme v Javě, vlastně všechno máme uloženo jako data v databázi a ten frontend si ty data cucala z toho backendu zobrazuje v té webové apce a tak jako se to veselé povídá. Tady ten flash se nám hodil ze dvou důvodů, dneska už to vypadá, že ho skoro jako nikdo nezná, všichni ho pořbili a tak dále. Ale ve skutečnosti Flash má velice kvalitní knihovnu pro dělání bujíček. Ten jeho Flex je sice takový jako trošku bulky, ale uděláte tam spoustu věcí velice rychle. Má složité zobrazování stromů, můžete si tam dělat custom rendery pro jednotlivé řádky, takže tam opravdu není jako problém libovolně složitou komponentu, co se týče jako zadávání dat. Vytvořit už někdo pro vás připravil, nemusíte si jako kodit znova. No a v Java zase najdete různé nástroje pro dělání rychlého backendu. Máme nějaké generátory, které na základě schématu MySQL databáze vyplivne hibernate datové třídy a pak to si postavíte Spring, který přes anotace vám dokáže velice rychle udělat webové služby, takže se potom dá poměrně rychle sekat. To souvisí s jedním číslem, které mám vzadu, že jsme vlastně měli 2,5 programátora, když se to vezme na počet vlastně by to bylo úplně hodně. Pro ten konverzion používáme SVN-ko, taky bych už SVN-ko nepoužíval, radši bych používal ten Mercurial, na Perfort určitě peníze mít nebude. Co se týče
backtrackingového nástroje, tak jsme si vystačili s Mantisem, který se dá trošku ohnout, nepotřebujeme to v podstatě nikomu vykazovat, ten Mantis neuvidí ani zřejmě úředníci, kteří budou ten grant kontrolovat pro přiřazování tasků a dělání si a udržování si seznamu věcí, které ještě třeba udělat, ten Mantis dostačuje. A pak sadu běžných jako kancelářských nástrojů, ať už webových nebo standardových počítači pro řízení toho designu a komunikace mezi lidmi. Jak to vypadá? My jsme vlastně celkem máme instance třech prostředí celého toho buildu a engineu, vývojové, testovací a produkční. Developeri typicky writujou v tom develop prostředí, kam ani testři, ani skripteři, ani nikdo jiný nevidí a zkouší si tam jako komitovat nějaké svoje věci, když potřebují něco otestovat. Když už to teda si myslí, že to funguje na tom develu, tak se tam feature pušne do testovacího prostředí, dá se to nasadí a řekne se testům, hele, máme tady novou skvělou feature, například umíme generovat na backendu schéma průchodnosti těmi daty, co jste tam viděli, tu strukturu, tak to dokážeme vygenerovat z těch dat. Je to velmi složitější. Myslím, že jsem tady ten obrázek nedal, ale stálo by za to se na něj kouknout. A když se ty data vizualizují, to znamená ty scény, struktura dialogů, tak vypadá nějak takhle. V podstatě se v tom absolutně člověk nedokáže zorientovat. A jediné, co mu řekne, že je to jako zatraceně jako služité, protože každá ta šipka, co tady vidíte, to znamená nějaký přechod mezi jednotlivýma scénama. A libovolná špatná podmínka, kdy je někde jako špatně napodmínkovaná jedna šipka, vám dokáže tu hru poměrně dost rozbít, protože najednou se odmluvili, třeba dostanete rovnou k Jakubu Hajnovi, když o něm vůbec jako nemáte vědět. A typicky jako, co ti testři dělají, že chytají tady tyhle chyby a content editor je pak opraví a koukají tady na tyhle podmínky, jak vypadají ty přechodové funkce. Takže tady tohle ten tester dostane do ruky, může si tam na tom pohrát to testovací prostředí, no, a když to teda schválí v tom testovacím prostředí, tak to potom pušneme do produkce, kde samozřejmě se vždycky objeví zase nějaké další chyby, protože je to blbě nakonfigurované, ale nějaké podobné problémy už jsou odstranění. Na té produkci se potom už vytváří reálně ty data, to znamená, že tam ti skripteři, u nás tomu říkáme content editoři, dávají dohromady ten obsah, který potom content editoři pomocí toho story engineu jako testují, jestli to funguje a případně player dostane do ruky nějakou jako release verzi toho story engineu a může si to zahrát. Je to takové docela flexibilní, pěkně to v tom pracuje, jakmile zjistíte nějakou chybu, není problém se do těch dat podívat a okamžitě online tu chybu zkusit najít, opravit a v podstatě se to promítne tomu hráči, tak by se teda stávat nemělo, ale bugy se nacházejí po cestě všude, jak už to bývá. Co se mi docela jako líbí, je ta architektura, co jsme si tam jako vystřihli, kdy vlastně se snažíme o jako nějakou multiplatformní architekturu, tak abychom mohli mít co nejvíc těch celků, co tam programujeme, tak je nějakým způsobem znovu použít. Tady spoleháme na to Adobe Air, které víme, že funguje. Kolega, který tady jsem vedl bakalářskou práci, vyzkoušel, že opravdu Adobe Air funguje jak na iOSu, tak na Androidu a docela bez nějakých jako velkých změn. Prostě si můžete udělat action scriptovské knihovny a potom je používat ve všech projektech na všech platformách. Takže tady máme prostě nějaký herní model, což jsou v podstatě jenom interfejsy, jeho pár abstraktních tříd. A tady tenhle herní model krmíme vždycky různými daty podle toho, na kterou platformu releaseujeme. Android teda ještě nemáme, ale už máme dvě, a to je webová verze hry a standalone verze, co tady spouštím na počítači. Mají svoji instanci toho game modelu, tady z databáze,
se to načítá ještě přes data, které víc chroustá editor a tahá se to z databáze a GPC to zase načítá čistě z disku, má tam jenom ty data předchroustané v nějaké textové podobě a se to napásuje a hodí to do toho modelu. No a s tím potom pracuje StoryEngine a GameEngine, který je úplně stejný na všech platformách, protože těm je úplně jedno, jako jak ty data jsou instanciována, jim stačí, že to dodržuje ty kontrakty, které jsme tam stanovili v tom game modelu a v podstatě tyhle dvě komponenty fungují úplně stejně jak v tom PC, tak budou fungovat i na tom Androidu nebo iOSu, takže vlastně přechod na novou platformu pro nás znamená pouze přechroustat ty naše data do nějaké formy, která je pro tu platformu stravitelná a napsat jenom nějaký jejich parser, který to navlékne do toho kavátku, toho game modelu. Co se nám hodně vyplatilo, když už člověk jako dělá takový silný data-driven přístup, je si dobře navrhnout nějaké code tably, nějaké konstanty, což je v podstatě takový jazyk, kterým potom mluví zbytek té aplikace. Například, že existují nějaké entity a že scény se dělí na dialogy a interaktivní scény, že máme screen objekty a tak dále. A tady tyhle kontejby je nutné mít stejné pro všechny ty aplikace. Ta aplikace, co ještě chybí, je ten Java backend. A je docela takový jako plus, když člověk pracuje s konstantama a pracuje ve více programovací jazycích, který se musí rozumět, dodržovat jakoby tu konvenci těch konstant stejnou, tak aktualizovat ty konstanty jako na dlouhé lokte, protože to musíte dělat na několika míst najednou. A tady jsme s vývojem použili nějaké code generátory, které jsme si napsali. Snažíme se co nejvíc toho modelu držet v databázi a vždycky máme nějaký program, který ty data z té databáze vytáhne a vyplivne prostě actionscriptovské třídy, Java třídy, které se normálně plásnou do SVNK a ty jednotlivé aplikace s nimi můžou rovnou začít pracovat. Takže máme jako opravdu jeden zdroj pravdy a nemůže se nám to rozjet. To potom souvisí s tím, že můžeme automaticky generovat ten herní model, to znamená, když editor si potřebuje povídat s backendem, tak automaticky máme vygenerované datové třídy, nějaké data transfer objekty, přes které se to povídá, nemusíme to dělat ručně. Pak tady taky máme takovou hezkou krabičku persistence dat, když potřebujete ukládat nějaké data, tak zase máme jenom nějaké interfejsy, přes které to ten StoryEngine zajišťuje a máme několik implementací podle toho, jak si potřebujeme pracovat. GPC to ukládá normálně do souboru jako SysGame standardní, GameWeb tady má databázovou persistenci, takže to dokáže uložit do databáze, když potřebujete debug verzi a nepotřebujete takový to ukládat vůbec, což má určitý časový ohled, tak si použijete memory persistenci, všechno se urychlí. Ten game model, tak vlastně vypadají ty data, to je takové docela jako designerský challenge, protože má to designer nadizajnovat ty vazby tam správně, protože jakákoliv jakoby opomenutí se vám pak typicky krutě vymstí, že musíte psát ošklivý kód, který místo toho, abyste měli nějakou konstantu, která říká tento objev, je tím, čím se zdá být, například, že je to složka se scénama, tak na to musíte mít nějakou metodu, takový cčkovský přístup. Je tato složka opravdu složkou se scénama a ten cčkovský přístup se pak jako procedurálně podívá, jestli to opravdu je pravda. A máme docela, si myslím, vyšperkovaný, více tady nejvtipnější mi přijde to, že je dlouhá cesta vlastně od nějakého grafického asetu. Když vám grafik dodá nějaký obrázek nebo filmář dodá nějaké video, které prostě musí být ve Full HD, 1080 a musí mít 10 megabitů, protože jinak to jako vypadá hnusně. A vy s tím takhle jako úplně nechcete pracovat na úrovni těch jednotlivých scén a jednotlivých obrazovek, protože když to běží přes web a neustále, když testuju tu hru, bych měl tahat z webu Full HD videa, tak u toho jako umřu nudou. My jako ten jeden asset nebereme, nepřekládáme ho do toho editoru, že by se používal
přímo v těch jednotlivých skvínách napřímo, to znamená, že ten skvín objekt přímo pobývá nějaké asset udole, nějaký resource, co by to vystavený na webu. Ale máme mezi nimi ještě prostředníka, nějaké logické terminování, že tady toto je asset, třeba Matyáš Krejca se ptá hráče, jestli ví, kde začalo to povstání. A tady ten asset potom sobě skrývá logicky set nějakých dalších assetů, které jsou popsány podle toho, pro jaký jsou device, v jakém jsou jazyce, pro jaké rozlišení jsou, jaké jsou kvality. A tady tohle to ještě využíváme dál tak, že když nahráme to super full HD video do toho editoru, tak backend automaticky vezme a přechroustá to velké video do nějakých menších, do horší kvality, automaticky vytvoří debugové verze těch assetů. Takže pak když vytváříme tady tu scénu a potřebujeme ji otestovat, tak se nám automaticky natahují ty debugové verze těch videí, které mají třeba 50 nebo 100 kbit za sekundu a vyjíždí to strašně rychle z toho webu a urychlí to vývoj. Zároveň je to hodně flexibilní, protože nám to umožňuje kompletně lokalizovat tu hru. Někdy se stane, někdy to ti animátoři neudrží, že některé texty, například nějaké citoslovce nebo nějaké výkřiky, hodí do toho obrázku, že to tam zapečou, že to tam prostě není nějakým fontem vyvedené, aby se to dalo rychle změnit, ale to prostě součástí toho obrázku, kde je to nakreslené. A vy, když to potom chcete vydat v jiném jazyce a potřebovali byste to přeložit, tak by to, a neměli byste tady to rozlišení těch asetů podle jazyků, tak byste museli dělat screeny pro jednotlivé jazyky zvlášť. Kdybyste postavili tu screenu pro češtinu a pak kdybyste nemohli říct, že po tady tímto assetem existuje jiná verze toho samého obrázku, to jiný jazyk, tak byste museli tu screenu zduplikovat a nahradit tam ten obrázek tou lokalizovanou verzi. A když to tady takhle rozseknete, tak tohle to vůbec nemusíte řešit. To znamená, že opravdu máte jedny data, jak ta scéna funguje, jak vypadá a jak funguje, protože co tady samozřejmě součástí toho jsou nějaké event handlery, co se má stát, když hráč někam klikne nebo uběhne nějaká doba. A můžete potom to vydávat jak pro různé jazyky, tak pro různá rozlišení, pokud se tady držíte nějakých aspektů. Můžete si hrát s kvalitou pro ten web, nebo to můžete využít třeba i pro device. Tlačítko na zpět nebo menu na Androidu vypadá jinak než třeba na iOSu, tak to můžete si s tím pohrát a můžete jako skluzované přímo pro to zařízení. A co tady máme ještě za pěknou feature je, že ty screeny v sobě mají jako několik layerů. Podujeme tam paralaxní scrollování, takové pseudo 3D rozlížení, že to máme jednotlivý vrstva a můžeme se rozlížet po pokoji a vypadá to takový pseudo 3D dojem, jestli jste hráli Myst, tak to zhruba tak nějak funguje. Zároveň podporujeme akceleraci teďka nově přes Starlink. Dokážeme vyklasovat hardwareově, abych to nějaké ty obrázky automaticky to naspane jako textury do těch hotových zařízení a zobrazovat. Takže tady je takový šílený slide, který jsem se zhodl teda neříkal, když už tam jsou, když máte ty scény a ty scény se tam nějak střídají, tak musíte mít řečeno, v jakých chvílích ten skripter si může nějak inicializovat proměnné nebo naopak vytáhnout výsledek proměnných. A jestli někdo dělal s Androidem a znáte lifecycle aktivity na Androidu, kdy jsou nějaké jako kroky, kdy ta aktivita se postupně spouští a pak je zavedena a zobrazuje se a může být jako plánována, tak něco takového máme pro naše scény a bloky, že ty jednotlivé scény se hází, se zapínají a vypínají a vypínají kontrolní bodech, kdy ty scény jsou před spuštěním nebo je přeplánována nebo switchnu to na jinou scénu. Tak ten skripter má možnost spouštět různé skripty a ukládat si nějaké informace, třeba jak ta scéna dopadla, jaký byl výsledek třeba minihry a zaznamenat si do proměnné, že třeba se zvedla ta karma. Další věc, co se mi strašně líbí na Flashi, je komponentový systém, kdy můžete runtimeově loadovat SVF, kde může být úplně cokoliv. Můžete jim vlastně jeden editor, kam umožníte nahrávat nějaké vaše SVF, což budou být útony dialogové okna, na komisovou bude minihry a neustále to v tom editoru můžete
můžete skládat pohromady. Pak jsem tady měl nějaké jako věci, které se mi nelíbily. Člověk by neřekl, že když Flash je hlavně na internetu používán pro přehrávání videa, že je to tam strašný problém, to je to nejhorší API, jako co v tom Flashi existuje. Jsou tam jako všechny chyby, které se API můžou týkat od toho, že to je špatně dokumentované, až potom, že ty metody dělají různé verze podle věci podle toho, jak ten objekt je nastavený. A zároveň, že ještě je Android v paměti, měli jsme poměrně velký problém s tím se vejít třeba do 1 giga takovým tím nejedním způsobem. Nahrajeme si všechny videa do paměti, abychom je mohli rychle spouštět, tak to nás jako velice rychle vysekalo na tom, že jsme přešvěli 1,2 giga paměti a flash veselé spal. Kdyby to někoho zajímalo, mám tady poznámku o tom, jak by měl vypadat databázový model, že jsem to navedl jako ze startu špatně. Kdyby to někoho zajímalo, tak to můžu vysvětlit, to skipnu pro nedostatek času. Docela zajímavá feature, která stojí za to slyšet, je, že můžete dynamicky kompilovat skripty za běhu toho flashe, když to je nějaký kompilátor Tamarin SC, a vy si můžete prostě vzít trojkový kód, ten Tamarin to překroustá do bytecodu té virtuální mašiny a můžete ho zároveň nalogovat a začít normálně používat. Takže když chcete dělat skriptovací jazyk ve flashi, tak ten skriptovací jazyk může mít skoro minimální overhead. To vy si to dokonce můžete na backendu třeba předkompilovat a rovnou mít nějakou verzi hry, kdy už rovnou taháte ty bytecody a jenom to ládujete do té mašiny. Takhle jednoduché jakoby práce s nějakým externím kódem, s těmi SDFkama jsem zatím na jiné platformě neviděl. Většinou to je strašný jako strašná věc. Pak tady mám takový vtipný vrak, ale to taky přeskočí nedostatku času. 2,5 programátorů, 2 roky vývoje, zhruba 3,3 člověko roky nám trvalo vyvinout tady ten Story Engine. Máme zhruba 8300 revizí, 2000 resolvnutých issue. Máme poměrně agilně vydáváme verze Story Builder Engine, protože to jde na v podstatě dva kliky vydat novou verzi na web do jednotlivých prostředí, takže to docela vyvíjí. Vypili jsme 0 čipinků, protože se snažíme žít zdravě, za to jsme udělali asi dohromady přes 10 000 kliků do 7 levů. Když už se to moc dlouho kompilovalo a nebylo co dělat, tak jsem programátory naháněl, aby cvičili. To musím zkusit slovo. To bylo to špatný, jako fyzička se zvedla. Takže já děkuju za pozornost. Tak bych tady... Na závěr, jestli máte nějaké otázky, já tady ještě na pozadí spustím to, jak vypadá vývoj našeho SDNka v datech. Počítá se, že ta hra bude provozovaná vždycky jakoby s nějakým výkladem. Znamená, že to dokážu představit, že jedno je jedno si ve třídě a jedno všichni. Počítáme s tím, že to budeme opravdu prodávat. Mělo by to být přístupný normálnímu hráči, bude probíhat vlednutá gamifikace, kdy vlastně se bude. My už máme tu kostru od toho, dá se to už teďka hrát, jenom to je víc edukativní než hrát. Takže tam budeme právě dávat ty karma body, různé ty achievementy, které tam budou vyskakovat, bude tam nějaká encyklopedie, zápisník questu a bude tam nějaké intro a outro, něco jako uvedení do toho děje, co má člověk dělat. Musíme tam ještě jako do těch dat dodat vedení toho hráče, co má aktuálně dělat a vysvětlovat, proč chodí za těmi postavami, protože to je typicky úkol toho profesora na té střední škole, jo, dát tomu ten frame, ten tam aktuální. Jak jste to ukazoval, jak jsem si říkal, ano, takhle si to dokážu představit, když to prostě vede učitel, k tomu je tam třeba ta skupinová inteligence, ty třídy, kdy diskutují nad tím, proč tohle jo a ne, a vedle toho prostě pustit si to doma, tam samozřejmě na takovouhle věc, by tam tomu pak chybělo, protože myslím si, že je to. Rozhodně to tam chybí, no. Jsou dotazy, tak já vám děkuji za pozornost.